Nejdříve si ukážeme změnu podlaží prvku. Tento nástroj umožní přiřadit prvky na vybrané podlaží. V praxi se z různých důvodů stává, že některé prvky mají jako hostitele jiné podlaží, než které požadujeme. Na příkladu můžeme vidět systém vzduchotechniky, který si po přesunu do druhého nadzemního podlaží stále zachovává vazbu na podlaží první. Abychom nemuseli přiřazovat každý prvek systému na druhé podlaží zvlášť, celý systém vybereme a spustíme nástroj Změna podlaží prvku. Zde pak vidíme, že u vybraných objektů můžeme stanovit podlaží, na které chceme objekty vázat. V některých situacích může vznikat při ruční změně podlaží problém s tím, že odsazení od podlaží se nepřepočítá. Příkladem je toto mechanické zařízení, které po ruční změně podlaží změní i svou polohu, což je nežádoucí. Náš nástroj automatické odsazení přepočítává tak, aby měl projektant jistotu, že nedochází ke změnám polohy objektů. Používaný pracovní postup, například při rozdělení dlouhého stoupacího potrubí přes několik podlaží, je využití nástroje v půdorysném pohledu. Zde můžu přiřadit všem prvkům správné podlaží a takto postupovat po jednotlivých podlažích opakovaně.